Ahoj, já jsem Petra a mám velkou radost, že jste si zase pustili další díl knižního podcastu za v V dnešní epizodě se přesuneme do Japonska a já vám chci říct pár svých postřehů k audioknize, kterou jsem právě doposlouchala. A to je poslední novinka, která u nás vyšla v loňském roce od japonského autora Haruki Murakamiho s názvem Tancuj, tancuj, tancuj. Ona teda, tahle kniha s takovou novinkou není, protože v originále vyšla už v roce 1988. Jo, slyšíte dobře: 1988 a do angličtiny ji přeložili v roce 1994, ale český čtenář si hold na ní musel počkat 33 let až do roku 2021. Hold, co se dá dělat. U nás se autorovi romány vydávají na přeskáčku a s poměrně velkým časovým odstupem od originálu. Já myslím, že se tu začaly vydávat až po roce 2000. A od té doby vycházejí víceméně pravidelně, v průměru tak každý rok jedna kniha, protože Haruki Murakami si u českých čtenářů poměrně rychle získal na velký oblibě. V loni vyšla tahle kniha v Odeonu, u nás poprvé, a byla to docela velká knižní událost, protože to bylo už tři roky od jeho poslední knihy, co u nás vyšla. A zároveň taky, taky v loni vydavatelství Tembr pustilo do světa v český audioverzi. Nicméně výraz novinka bereme teda v tomhle případě s velkou rezervou, s 33 letou rezervou. Vy, kdo Murakamiho ho znáte a případně jste četli hon na ovci, tak nejspíš zajásáte, protože Tancuj, tancuj, tancuj je volným pokračováním právě tohohle ovčího románu. Já ho teda zatím nečetla, ale z pohledu nezasvěceného čtenáře to vůbec nevadí. Děj knihy jsem pobrala úplně v pohodě, takže se toho nebojte. Hon na ovci nemusíte mít načtený. Ale já si ho někdy v budoucnu určitě dám, protože Tancuj, tancuj, tancuj mě opravdu bavilo. No a hol to budu mít jako takový prequel, jako takový to do vysvětlení předchozího děje, jako jsme se s tím setkali ve Star Wars třeba. Je tam sice pár spojnic mezi oběma knihama, kromě hlavního protagonisty a hotelu u Delfína. Je to i tajemná postava ovčího mužíka, který zprostředkovává propojení našeho reálného světa s jakousi jinou paralelní realitou. Ale já jsem živoucím důkazem toho, že i tak dokáže titul Tancuj, tancuj, tancuj obstát jako samostatný román bez znalosti toho předchozího děje. Teď v tuhle chvíli mám za to, že Murakamiho není nejspíš potřeba nějak sáhodlouze představovat, ale pravda je taková, že ještě tak před rokem a půl jsem ani neznala jeho jméno. A teď ho vnímám jako obrovskou ikonu současné japonské literární scény, nebo spíš jako japonskou ikonu světové literární scény. To je možná lepší vyjádření podstaty jeho tvorby. Je mu 73 let a literárně je už někdy od konce 70. let. Jeho díla se překládají celosvětově do více než 20 jazyků a v češtině vyšlo zatím 20 jeho románů. Murakamiho nejznámější knihou je asi Norské dřevo, a tý se jenom v Japonsku prodalo přes 40 milionů výtisků. A právě norské dřevo je mezi znalci autorova díla považovaná za takovou v uvozovkách nejnormálnější knihu. A jestli Murakami ho neznáte a máte v úmyslu se s ním teprve seznamovat, tak norské dřevo je pro vás určitě ta správná volba. Já vám ho můžu opravdu vřele doporučit. To je totiž titul, se kterým jsem začala i já. Poslouchala jsem ho v audioverzi od One Hot Book s Filipem Čapkou, Klarou Isovou a Janou Strikovou. A považuji to opravdu za hodně zdařilou audioknihu. V tomhle příběhu je nejmíň takovýho murakamiovského podivna. Takže se do něj ponoříte hezky pozvolna a mě tenhle postup perfektně vyhovoval. Beatlesáckou skladbu Norwegian Wood, ke který odkazuje název knihy, a která je teda mimochodem opravdu krásná, jsem předtím nikdy neslyšela. A hudební předěly, co si v knize, v té audioknize, hrajou právě s tímhle motivem, by přišly opravdu působivý A to obzvlášť v situaci, kdy jsem vlastně až pozvolna v průběhu textu objevovala tuhle jejich souvislost s kapelou Beatles. Haruki Murakami je synem dvou japonských učitelů literatury a vyrůstal v prostředí, kdy byl od malička ovlivněný západní kulturou, což se výrazně promítá do celého tvorby a tím se taky tak trochu vymyká z ostatní japonské literatury. Jeho knihy jsou plný odkazů na západní literaturu a na populární i klasickou hudbu. Já jsem od ní zatím četla čtyři knihy a v každý z nich jsem sama pro sebe objevila nějaký nový hudební poklad. Třeba teď v téhle poslední knize je to Schubertovo klavírní trio opus 100. A taky jsem si dost výrazně připomněla kapelu Beach Boys. Na jejíž skladbu Dance, Dance, Dance odkazuje samotný název knihy. Já jsem tu kapelu teda nikdy aktivně neposlouchala, ale samozřejmě z různých zdrojů kolem sebe moc dobře znám. Tak je to vlastně docela hodně působivý pustit si tu veškerou hudbu kterou Murakamiho ho postavy v příběhu poslouchají, protože vás to dokonale naladí na vlnu vypravěče a dokreslí to krásně celkovou atmosféru příběhu. U knihy Kavka na pobřeží, což byl zároveň jediný román, co jsem četla v tištěné verzi, se objevuje snad úplně nejvíc odkazů na klasickou hudbu, co si tak pamatuju. Postavy to tam poslouchají v autě v jednom kuse a je opravdu přínosný si to k té četbě pustit a prožít si tu hudbu tak, jak to vnímá vypravěč. Murakamiho knihy jsou vždycky jízda. Sice taková poklidná, meditativní, místy možná až zdlouhavá by mohl někdo říct, ale pořád je to jízda. Obecně je považovaný za představitele magického realismu. Aha, a, zase tu máme magický realismus, jako v minulém díle mýho podcastu. Um, já teď na něj prostě nějak často narážím, nějak mě tenhle druh snový literatury teď přitahuje, nebo co. A Muraka mi umí krásně skloubit podivnou fantazii s poklidným během každodenního života a vypráví to všechno tak samozřejmě a plynule, že dokonce i popis toho, jak vypravič dopije poslední skleničku, umije nádobí, vypne televizi a jde spát, mě prostě baví. A zdá se mi to úplně stejně rovnocenou součástí příběhu, jako když tam lidi procházejí zdí třeba. To vyprávění plyne poklidně a mírným tempem a poskytuje tak dostatek prostoru pro čtenářovou představivost. Tahle ta zvláštní japonská poetika moda jeho textů mě prostě moc baví. I když možná, že někdy nejsem schopná ji tak úplně pochopit. I když. Když o tom tak přemýšlím, tak Murakam jeho texty možná ani nechtějí a možná ani nepotřebují, abychom je pochopili a nějak se je racionálně klasifikovali. Myslím, že ty příběhy tu možná nejsou od toho, abych se ptala, co mi tím chce autor říct. Chce mi tu předat nějaký životní moudro, nese v sobě tenhle text nějakou zásadní myšlenku a jak teda ta myšlenka zní. Mnohem víc jsou tu ty texty od toho, abych se ptala, jak se při čtení cítím, jaký emoce ve mně tenhle ten příběh v tuhle chvíli vyvolává. A ve chvíli, kdy jsem si tohle připustila, že Murakamiho si prostě nijak racionálně nespracuju, že se prostě jedná čistě o emotivní prožitek, tak si s ním najednou rozumím ještě mnohem víc než dřív. Protože odpověď na tu otázku, jaký emoce ve mně jeho příběhy vyvolávají, je že skrze příjemný. Melancholický, snový a vždycky příjemný. Jak už jsem řekla, děj téhle knihy volně navazuje na hon na ovci. Opět tu máme tu též hlavní postavu, bezejmenýho třicátníka, který tak nějak neví, co se životem a co si ho láká k návratu do hotelu u Delfína na ostrově Hokkaido, kde kdysi nějakou dobu žil s přítelkyní, která pak bez stopy zmizela. A on se rozhodne po ní pátrat, což ho přivede k několika podnětným setkáním s lidma, co pak v jeho životě se hrají určitou důležitou roli. Objevuje se tady jedna postava, jako taková autorva hříčka možná, a to je nepříliš talentovaný spisovatel Hiraku Makimura, Slyšíte tu nápadnou podobnost? On je to totiž anagram, přesmyčka jména Haruki Murakami. Tak kdo ví, do jaký míry projektoval sám sebe do téhle postavy vyhořelého spisovatele, nebo do jaký míry to byl jenom vtípek. Každopádně s 13 letou dcerou tohohle spisovatele naváže hlavní protagonista příběhu určitý zajímavý vztah, ne teda sexuálního charakteru, není to lolita, prosím vás. A vypravěč má stále na paměti dívčin věk. Je to spíš takový podivně nerovný kamarádství 34-letého dospělého a rozvedeného muže s velmi senzitivní a možná by se dalo říct až senzibilní 13-letou puberťačkou, A je zajímavý, když spolu navzájem konfrontují svůj pohled na svět. Z morokami jeho tvorby je taky docela zřetelně cejtit fascinace Francem Kavkou. Však taky název knihy Kavka na pobřeží nemá co dělat s ptákem, jak to někteří v recenzích píšou své, ale jedná se o Kavku psáno F. No, prostě se ve svých textech odkazuje na spisovatele France Kavku. A dost zřetelná inspirace Kavkou se objevuje i v tomhle díle. On teda tu souvislost s kavkovým procesem i sám v textu zmiňuje. A to konkrétně v situaci, kdy hlavního hrdinu vyslýchají na policii v případu vraždy aniž by proti němu měli nějaký párný důkazy o jeho vině. A naprosto svévolně a za pomoci absurdních a smyšlených policejních nařízení ho tam držejí v celé několik dnů a nocí a on se nějak nebrání. Podléhá úřednický zlovůli a jakýmu si absurdnu byrokratický mašinérie. Což mě teda spíš rozčílilo a říkala jsem si, jestli... V kontextu dnešního světa, co má plnou pusu lidských práv, má ten, ten, ta postava zapotřebí podléhat takovému byrokratickému blázinci. No, i když co já vím, jak to chodilo na policii v Tokiu v roce 1988, že jo? Jsme u toho, že to je ta novinka, ale ona to vlastně úplně novinka není. Asi je potřeba v úvahu vzít ten 33-letý rozdíl mezi originálem a českým překladem. Ale zjevně byl Murakami kavkovým procesem natolik fascinovaný, že tenhle ten motiv chtěl použít, i když z dnešního pohledu a z mýho pohledu mohl tohle klidně vynechat, protože do celkového kontextu příběhu to tak úplně nesedlo. Obecně můžu říct, že Murakamiho knihy mě strašně baví hlavně v audiopodobě. Možná je to právě tím, jak moc propojuje svoje texty s hudbou a ta zvuková stránka audioknih mi často předá mnohem víc dojmů než tištěná kniha. Prostě mi to naservíruje všechno tak pěkně pohromadě. Takže jeho knihy obvykle s obrovským potěšením spíš poslouchám. A to hlavně ty dlouhý, takový ty 400 stránkový a delší. Díky ty své magické atmosféře je podle mě Murakami naprosto perfektním materiálem nejen pro audio, ale i pro audiovizuální zpracování. Já jsem nedávno viděla v kině jeho sfilmovanou povídku Drive My Car, což je stále ještě novinka, dá se říct, takže v kinech to ještě je, zrovna teď jsem se dívala. Není tam teda žádný nadpřirozenou, v téhle rovině se autor tentokrát držel dost při zemi, ale já jsem byla nadšená, už jsem teda sice taky slyšela názor, že jsou to tři hodiny nudy, ale jestli jste trochu naladěný na Murakamiho klidnou poetiku, tak se vám to bude líbit. Román Tancuj, tancuj, tancuj patří právě k těm delším. Má nějakých 650 stran, takže pro mě osobně automaticky spadá do té kategorie Murakami v audiu. A zvukovou stránku téhle audioknihy hodnotím taky jako velice zdařilou. Interpretace Matouše Rumla je hrozně příjemná a jeho hlas prostě uchu lahodí. A hodně se mi tady líbily takový jemný echo efekty. To, když se v příběhu dějou nějaké podivnosti, když se tam objevuje taková ta paralelní realita. A tyhle efekty pak ve spojení s rozmanitýma hudebníma předělama dělají z téhle audioknihy opravdu velmi příjemný posluchačský zážitek. A já tak s Murakamim strávila fakt moc pěkných 22 hodin. 22 a něco. Tak další dojmy bych už nechala na vás. Jestli vás moje dnešní povídání trochu zaujalo, případně navnadilo, tak budu moc ráda, když si to poslechnete. A když mi pak dáte vědět na můj Instagramový profil za zív metru, co na to říkáte, jestli je haruky murakami vaše krevní skupina, a, nebo třeba vůbec ne, to se samozřejmě taky může stát. A nebo mi tam hoďte nějaký váš typ na jinou Murakamiho knížku, co se vám líbila, případně na jinýho japonského autora, který vás zaujal. Já se teď v dohledné době budu japonské literatuře určitě dal věnovat, protože mi momentálně docela chytla. Takže se na vaše typy hrozně ráda kouknu. Tak tímto se s váma dneska rozloučím. Díky za pozornost a za týden se zase slyšíme u dalšího knižního typu. Mějte se do té doby krásně a hodně čtěte. Ahoj.